Chcete začít podnikat, ale lámete si hlavu s tím, jestli je pro vás lepší živnost nebo společnost s ručením omezeným? Přinášíme vám přehledné srovnání obou forem s jejich pozitivy i negativy. Obecně se dá konstatovat, že podnikání formou živnosti je nejjednodušší variantou. Hodí se pro začínající podnikatele, u nichž nehrozí značná podnikatelská rizika. Výhodou živnostníka je trošku snazší proces při založení té firmy, možnost jednoduššího účtování, vedení účetnictví, i možnost snadnější dispozice a pohybu peněz v rámci té firmy. Mezi další výhody této formy podnikání patří zjednodušené účetnictví a možnost uplatnění výdajových paušálů až do výše 80%. Živnostníci navíc vychází ze skutečných příjmů, zatímco firmy operují s výnosy a náklady, tedy bez ohledu na zaplacení. Ale i živnostenské podnikání má samozřejmě své nevýhody. Zatímco živnostníci ručí veškerým svým majetkem za závazky té firmy, tak u společnosti s ručením omezeným je koncept takzvaného omezeného ručení, kdy ta firma samozřejmě odpovídá za závazky celé, ale sami společníci odpovídají pouze do výše svých nesplacených vkladů. Když člověk začíná jako živnostník, tak má nějakým způsobem svázané ruce, nedovede prostě se v tom, dejme tomu, zjišťuje teprve to právní prostředí, zjišťuje tu situaci, jaká je, a samozřejmě potom i s nějakým narůstajícím rizikem odpovědností za zaměstnance a za všechno ostatní, si myslím, že ten přirozený vývoj je k tomu právě dospět k SRO jako takovému, nehledě na to, že dejme tomu může vstoupit nějaký další nezávislý subjekt jako do podnikání jako partner a podobně, což u té živnosti je horší. Oproti SROčku je také živnostenské podnikání bráno firmami jako méně důvěryhodná forma podnikání. Určitě to působí líp na zákazníky, když vidí, že zkrátka to není one man show, nebo že to není nějaký pokus jednotlivce, že to nestojí na jednotlivci, ale že to je zkrátka už společnost lidí, kteří se snaží nějak to podnikání posouvat dál. Hlavní výhodu SRO obsahuje samotný název této formy, tedy omezené ručení. Majitelé ručí pouze do výše nesplaceného základního kapitálu. Podnikání prostřednictvím společnosti s ručením omezeným se vyplatí tam, kde existuje vyšší podnikatelské riziko. Dluh je dluhem firmy, to znamená, primárně za něj zodpovídá firma, věřitelé se obrací na tu firmu a pouze v případě, pokud je zjištěno, že k tomu dluhu přispěl ten podnikatel, respektive jednatel té firmy nějakým nekalým jednáním, tak pak je možnost vlastně nárokovat kompenzaci těch vzniklých ztrát právě po tom jednateli. Firmy musí vést podvojné účetnictví a samotné založení SROčka vyžaduje víc času a prostředků než v případě živnosti. Myslím si, že forma SRO není vhodná pro takové ty podnikatele, kteří třeba tu podnikatelskou činnost mají jako vedlejší. To znamená třeba maminky na mateřské dovolené, kteří si chtějí přivydělat, nebo je to drobný živnostník, který spravuje boty lidem v okolí a prostě není jeho ambicí dělat velkou firmu. Založení SROčka se sice od roku 2014 výrazně zjednodušuje tím, že už není potřeba skládat 200 000 jako základní kapitál, ale stačí 1 koruna. Námi oslovení podnikatelé se ovšem shodují na tom, že ten, kdo to myslí s podnikáním vážně, bude stejně tyto peníze potřebovat. We'll be right back.